Herec a bavič Miroslav Donutil má nově bronzovou bystu ve své rodné Třebíči. Tak se na ní jdeme podívat. Když ještě bystu v mírně nadživotní velikosti zahalovalo bílé plátno, viditelně nervózní herec se jí zatím vyhýbal. Ještě teď jsem roztřesený, protože zatím jsem ještě tu sochu vůbec neviděl. Po odhalení díla ale začal ochotně rozdávat úsměvy, rozhovory i autogramy. Já bych to nechal na divácích, jak si řeknou oni, co, je to dobrý? Je. Já osobně jsem spokojen. Návštěvníci ale neskrývali rozpaky. Znám ho od malička, tak se mi líbí víc. Je taková smutná nebo naštvaná. Mně připadá, že nemá tu podobu. Autorem bronzové bysty je 25-letý akademický sochař Sebastián Vojnar. S nápadem figurálně stvárnit Miroslava Donutila ještě za jeho života přišel sám. Říkal jsem, není to předčasné, hochu? A on říkal, ne, já si vás vážím. A to je vlastně něco, co mě u něho jako představitel mladé sochařské generace neobyčejně nadchlo. Slavnému herci nevadí, že má pamětní místo ještě za života a mladého sochaře si váží. Opravdu je velmi šikovnej a mám pocit, že se mu to povedlo. Když in memoriam se dělají portréty, dělají se pamětní desky, tak ten člověk z toho nic nemá, má z toho něco rodina a je to jenom taková jako mírně pietní vzpomínka. Bystu zaplatili a věnovali městu hercovi přátelé a místní firmy. Město Třebíč investovalo 50 tisíc korun do osvětlené vitríny na hercův nejslavnější kostým. Bysta je i dárkem Miroslavu Donutilovi k jeho 68. narozeninám, které slaví právě 7. února. Radovan Daněk, Česká televize, Třebíč.